into the ground. Unholy war. Prezident a CEO americké pobočky Sony, Jim Ryan, by chtěl, aby se její hry dostaly ke stovkám milionů hráčů. No, Jime, Američané už jednou Japoncům ukázali, zač je toho globalizace. PCčkáři celého světa ti drží palce. Soulsovka Elden Ring se odkládá na 25. února. Pokud jste právě slyšeli hluboké oddechnutí, nemusíte se objednávat k psychiatrovi. To byly jenom vaše herní periferie. Fotbalová organizace FIFA nechce, aby značku FIFA dál ovládalo pouze EA. Jo, a taky chce za obnovení práv pořádnou raketu. Berte to ale z té lepší stránky. Alespoň se něco na té sérii konečně změní. Stop this. It could destroy all existence. You have your orders. Now get out of there. I'm gonna do what we should have done from the very start. I'm going to the seventh. Epic podle všeho chystá Fortnite film. Jako návštěvnost mají zaručenou, ale chudáci rodiče. I'm gonna need that. Albert! Blizzard se rozhodl ze slovníku Azerotu odstranit pojem zelenokožec. Ve Warhammeru je pro ně ale naštěstí místa pořád dost. I když tam jsou orkové vlastně houby. Počítá se to pak vůbec jako rasismus? Everything.